TouchGear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na velice zajímavou bitvu hráče Lastblood, který tady tou bitvou, velmi dobrou vlastně Hall of Fame bitvou, s novým československým devítkovým těžákem zasloužil, myslím si, že s přehledem místo v tady té sérii NDRT. Takže vás zdravím u dalšího nejlepšího diváckého replaye týdne. Je to teda od Lastblood z GPU, tímhletím zdravím. Bombardoval mě zprávama na Discordu, kdy to videjko konečně, vlastně nejenom na Discordu, ale i na streamu v chatu. Bombardoval mě otázkama, kdy tady ta jeho bitva konečně vyjde a snad se teda dočkal. Je to s devítkovým TNHčkem na Normandy, myslím si, že první nebo druhý den, co ty tanky vyšly, takže ten replay mi už tady leží nějakou dobu, ale nějak jsem se k němu nedostal. Tadyhle si zkoušel, předpokládám, prostě disperzi a jak funguje ta mechanika. Přijde mi, že ten tank nemá asi úplně v topu, že motor nebo pásy tam budou chybět, protože pohyblivost není úplně nic moc a mám pocit, že i ten reload je celkem dlouhý. Je možné, že nemá 100% posádku, ale to samozřejmě nemám šanci zjistit. Velmi silná pozice, správně se rozhodl takenout tadyhleto místo na tom midu, kde má celkem hodně spolehlivý hulldown a může tady bez problému farmit tu KV4 do weak spotu. A vozí tam to velký dělo, neboli to topový dělo, který má 420 alfů, myslím, nebo 420, myslím. A je to velmi dobrý dělo, na tomhle stroji je hratelný i to netopové dělo, to předposlední, ta 105 mm, nebo 100 mm, prostě to prostřední dělo, který disponuje asi o necelých 500 DPM víc než právě tady to topové dílo. A někdy fakt v dohledné době se tady na kanále objeví replay můj, taky s tímhletím strojem, ale právě s tím prostředním dělem, který má o dost větší DPM-ko. A je to taky zajímavý dělo. Hodně záleží na playstylu, jestli chcete radši větší alfu nebo radši větší poškození za minutu. Jestli jste třeba agresivnější hráč, tak to rychlopalnější dělo s větším DPM-kem dokáže být, si myslím, že hodně příjemný. No, tadyhle zajímavý placený herci v devítkových hevinách, oba tamhle u bunkru vzadu. Zatím Lastbloodův tým trošku prohrává, umřela mu S75, jejich S75 teda hraje velmi opatrně, takže ta jen tak neumře. No a tadyhle nejspíš RNG se usmálo a tenhle blind nejenže trefil, ale ještě k tomu probil. Takže už tady má Lastblood nějakých 3000 damage. Teď se tady trošičku motá s tím VKčkem a potřebuje teďka co nejrychleji zabít to TPčko nebo dát mu aspoň ránu, takže ráno do vany. Celkem snapshot, trošku štěstí, že ta rána trefila. To chování děla, to topového děla není zas tak dobrý, když doměříte, tak na to, že máte 420 alfu, ta přesnost není špatná, ale chování děla není nic moc, při rotaci se vám to dělo hodně rozměřuje. Je třeba hrát kolem té mechaniky. Tady bylo krásně vidět, že Lastblood si dal pozor na tu mechaniku a jenom popojížděl dopředu, aby se mu nerozměřovalo dělo za pohybu. Na to je třeba se dát pozor. Vždycky jedním očkem koukat na ten bar, jestli náhodou jste už nepřekročili rychlost. Je to super v tom, že když třeba hrajete v hulldown pozici, tak díky té mechanice vy můžete popojíždět dopředu dozadu, tím pádem enemáci mají větší problém vám trefit třeba kopulku nebo nějaký jiný weak spot a vám se mezi tím nerozměřuje dělo. No, Lastblood tady má zatím úplně šílenou farmu, je to zatím 3-2, už má s tím blindem skoro 5000 damage, no a ta M103 tady absolutně netuší. Takže další rána, no a bitva už je v podstatě dokonaná, akorát tady zbývají ty dvě devítkový heaveny. Jsou daleko, na první pohled to nevypadá, že by šly nějak dobře s farmy. Nicméně M103 dělá tu chybu, že couvá dozadu, tím pádem nabízí bok svojí věže právě pro Lastblooda. No a teďka se Lastblood rozjel dopředu, což je samozřejmě správný, možná já být v jeho pozici, tak bych se rozjel dopředu už trošičku dřív. Na soustřel není, to by se musela ta M103 hodně rolnout, nebo ta 75. Každopádně na soustřel není, takže teďka může je dopředu, případně vytradová HPčka, vytříska z té bitvy co nejvíc. No teďka už má s tím blindem přes 6000 damage a ta M103 jaksi pravděpodobně bude jeho, protože tady to STčko je full stock a má dělo z ISK. A dělo z ISK nebude stačit ani na tu M103. Tady celkem nepříjemná rána plus zápal od té S75. To vlastně znamená, že teďka je Lastblood na ránu. Což může být osudný, ale naštěstí není. Stihl tady dropnout dolů a ta S75 místo toho, aby ho prostě dopla, tak střílí do toho STčka. Krásný vykřišník se zápalem. VKčko teda ještě dává jednu ránu, ale tady by už Lastblood si měl přes adrenalin ten kill pojistit. Takže sekuruje se tady tu ránu a jelikož tam byl blind a byl tam i zápal, tak ačkoliv damage counter ukázal 7200, tak reálně to bylo skoro 8000, pokud se nepletu. 7767 s devítkou, což si myslím, že je jako hodně solidní a nevím, jestli jsem měl vůbec někdy tolik damage s devítkou, možná ani ne. Luxusní hra, samozřejmě M-ko, spojenec, high caliber, velmi pěkný zárobek a když se podíváme na tu týmovou tabulku, tak to byla jako one man army. 4 kluci, kteří tady přežili, tak mají aspoň přes 1000, takže to nebyl úplný přejezd, ale Lastblood si to tady vyfarmil velmi pěkně. Takže já teda samozřejmě gratuluju k prvnímu místu Hall of Fame, nekoukal jsem do tabulky, takže je možné, že dneska, když to video natáčím už 4.6., taky vyjde dneska, tak, že už ho někdo překonal, ale určitou dobu to byl rank 1 Hall of Fame. Takže krásná hra. A pokud byste i vy měli nějaký opravdu luxusní replay, fakt nějaký takovejhle outstanding Hall of Fame, 1v7 šílených, 10 000 damage, něco takového, tak mi submitněte vaše replaye na náš komunitní Discord server, odkaz nalezete v popisu a v růmce replaye, tam na ty replaye budu čekat. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, snad se vám videjko líbilo a vidíme se u nějakého dalšího nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.